Město Štětí zaplatilo za rok 2023 za odpady 9,5 milionů korun. To je zhruba o půl milionu korun méně než v loňském roce. Celkové náklady na odpadové hospodářství činily bezmála 18 milionů korun. Samozřejmě něco z té částky padá potom za vytříděný odpad a pochopitelně za poplatky od občanů, které se vlastně ve Štětí nemění. Už několik let stále platí 500 korun na osobu a rok. Ta čísla vlastně odpadů odevzdaného jsou skoro stejná jako v tom roce předchozím, tedy jako v roce 2022. Nicméně máme takový trošku nešťastný a smutný trend v tom, že nám padá vytříděnost plastového odpadu. Za poslední dva roky je to bezmála 80 tun, 80 tun se vytřídilo méně. U těch ostatních komodit ta čísla jsou, jsou, prakticky stejná jako v letech předchozích. Možná tam ještě vlastně u některých nastalo i mírné zlepšení, především u kartonu a u papíru. V rámci této informace bych ještě rád zdůraznil, že stále spousta občanů nemá zaplacené odpady za letošní rok. Ta částka, jak jsem říkal, je 500 korun na poplatníka na rok. Osvobozeny jsou, osvobozeny jsou lidé starší 70 let a lidé mladší 4 let. Od rozesílání složenek město ustoupilo. Já bych doporučil vlastně k, platbám, k platbám využít portál občana, což je webová aplikace nebo je to služba, která vlastně je na lezení na webových stránkách města Štětí. Ta platba je úplně jednoduchá. Občané tam naleznou veškeré své platby, které, které by měli zaplatit během toho roku, ať je to platba za odpady, platba za psy, případně nájemné za pozemek. Ta cesta k, tomu, k té platbě je velmi jednoduchá je to návodné a jak jsem říkal, je to na webových stránkách. Další možnost platby je přímo na městském úřadě v pokladně, kde stačí přijít v úřední hodiny, v úřední dny pokladny zaplatit hotově nebo kartou. A další vlastně možnost, jak zaplatit poplatky, je bez hotovostním převodem. Čísla účtů jsou k nalezení na webových stránkách města Štětí, případně samozřejmě každý občan má svůj specifický variabilní symbol. Pokud ho nezná, tak není nic jednoduššího, než zavolat na, na Městský úřad ve Štětí, na ekonomický odbor paní Bělíčková, která vám ten váš specifický variabilní symbol sdělí. Oproti loňskému roku ve Štětí opět klesla hodnota vytříděného plastu. Od roku 2021 je to dokonce o více než 80 tun méně. Klesá i vytříděnost skla. Velký nárůst město zaznamenalo u nápojových kartonů, kde se vytříděnost zdvojnásobila, u ostatních komodice jedná o zhruba stejná čísla. Zajímavá jsou i čísla u stavebního a demoličního odpadu, kde se vybralo 429 tun a u objemného odpadu, kdy se ve štětí v místních částech vybralo 530 tun. S větším množstvím odpadu souvisí také provoz štětského sběrného dvora. Lidé by se měli vozit veškerý velkoobjemový odpad, rozhodně ho neodkládat na kontejnerová stání pokud mají občané, obyvatelé tady města Štětí problém, vlastně, aby, aby, ten svůj odpad mohli vyhodit do popelnic, do kontejnerů, tak vlastně mohou využít celotýdenní provoz tady sběrného dvora ve štítí, kam ten odpad mohou odvážet a, a, sběrný dvůr má otevřeno v sobotu i v neděli, takže určitě ho využijte a těch služeb, které vlastně se tady nabízí, zase veškeré informace ohledně otevírací doby a, a tak dále najdete na webových stránkách.